A můžem. Dobrý den, jsem Petr Smejkal, dnes je 13. května 2017, souhlasím se zveřejněním mých výkonů na sportovních hrách je kouč. Trošku jsem potrénoval, tak uvidíme, jak se bude dařit. Alebo na druhou stranu. Takže do těch kulatů. Jen po metr. Zvažujeme to ty balony pak do těch kulatů. Ничего, что я хотел.
Ona patří do opravdy menší munice, no, ale... Myslím, že za tři.